Krásný den, milí diváci. Televize Slovácko pro vás připravila další zprávy ze Zlínského kraje a jsme rádi, že jste s námi. V úterý se konalo další krajské kolo soutěže žákovských prací projektu Enersol. Jeho cílem je vzdělávání v tématech alternativní energie. Už 6 let plní střední odborná škola Otrokovice roli regionálního vzdělávacího centra projektu Enersol a jako taková se stává také organizátorem krajského kola soutěže studentských prací. Letošní kolo se uskutečnilo v úterý 5. března. Cílem projektu je rozvoj informovanosti na poli alternativních energií, energetických úspor i snižování emisí. Soutěž je pak určena především pro středoškolské studenty. Celý princip toho projektu spočívá v tom, na rozdíl od ostatních, že se vydají někam zkoumat obnovitelné zdroje energie, to znamená, můžou navštívit vodní elektrárnu, můžou spolupracovat s odborníky z praxe. My máme zajímavé prezentace týkající se například štítků energetických na pneumatikách, ale jsou zde i jiné. Samozřejmě práce záleží vždycky na každé škole, jak si to namyslí. Přehlídku studentských prací hodnotila odborná porota, která s vedáním čísel bodovala jak platnost zjištěných poznatků, tak úroveň samotné prezentace. Mezi středoškoláky se objevili i 3 mnohem mladší studenti 8letého gymnázia ze Slavičína. Ti se například zabývali problematikou malých vodních elektráren. V tomto projektu je výhodné to, že kromě těch odborných znalostí se naučí vystupovat před veřejností, naučí se vlastně říkat svoje vlastní názory a to si myslím, že je prožívat mnohdy velmi důležité. Do letošní soutěže se zapojilo 8 středních škol, přičemž před porotu dorazilo celkově 15 projektů a do samotného finále postoupilo 13 studentských prací. V Otrokovicích jsou se zájmem škol spokojení, každým rokem je totiž účastníků víc a víc. Projekt zaměřený na ochranu životního prostředí podporuje také kraj, a to například tím, že nad akcí přebírá záštitu hejtman Stanislav Mišák. Hlavně to učí mladé lidi se dívat na tu naši zem tak, že chtějí pro ty další generace ji zachovat a umí hledat řešení, která jsou ekologicky šetrná, která jsou šetrná k přírodě a přitom smysluplná a přinášejí užitek. Přátelské utkání v ledním hokeji opět spojilo 2 národy. Než se tým Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně střetl s celkem z Aalto University of Helsinki, zavítalo 19 finských studentů na krajský úřad. Budovu sídla Zlínského kraje v pondělí 4. března navštívili studenti a zároveň sportovci z Finska. Na jihovýchod České republiky zavítali především proto, aby svým kolegům z Univerzity Tomáše Bati ukázali, jak dobře umí ovládnout ledovou plochu. Ještě předtím ale navštívili krajského hejtmana Stanislava Mišáka a radního pro oblast mládeže a sportu Petra Navrátila. Své setkání ukončili předáním darů a poděkováním. Zlínský kraj totiž úterní utkání finančně podpořil a Stanislav Mišák nad ním převzal záštitu. Je to pro nás opravdu skvělá zkušenost. Je to úžasné, že jsme tady a můžeme se setkat se studenty a se spoustou dalších zajímavých lidí. 19 finských vysokoškoláků z 2. největší univerzity Aalto University of Helsinki mělo ve Zlíně bohatý program. Samozřejmostí byla prohlídka města a díky návštěvě Baťova mrakodrapu si ho mladí sportovci prohlédli také zhora. Neopakovatelným zážitkem pak byla projížďka v Baťově po jízdné kanceláři. Samotné přátelské hokejové utkání proběhlo na zimním stadionu Luďka Čajky ve Zlíně 5. března. Ještě předtím se ale finský hokejista zamyslel nad tím, jaké bude skóre. Jsem přesvědčený o tom, že to bude pěkná hra. Řekl bych, že výsledek bude 5 pro nás a 3 pro UTB. Finové v rámci univerzitní ligy můžou hrát nejen v tuzemsku, ale i sousedním Švédsku a Norsku, kde získávají zkušenosti na takzvaném severském šampionátu. Zlínští studenti zase měli výhodu v tom, že už se Severany hráli. Loni na podzim bojovali o vítězství s jejich kolegy z Univerzity Jawaskyla. Tak my se připravujeme v podstatě jako celý rok, takže a proto si tam takové mančafty, jako jsou ty mančafty z Finska, protože tam se hraje nejlepší univerzitní hokej v současné době v Evropě.
je to pro nás skvělá příprava přibližující se kvalifikaci České republiky. My se těšíme strašně na tento zápas, je to obrovská show. My to děláme hlavně pro studenty UTB, protože je to parádní, když tam přijde 2000 lidí a skanduje UTB, takže je to hlavně pro ně. Výsledek mezinárodního zápasu tentokrát nadchl fanoušky Zlína. Jejich tým totiž jasně zvítězil 9-0. 4 góly přitom Moraváci vstřelili po tvrdém faulu soupeře při 5-minutové přesilovce. Krásný výsledek ocenil rekordní počet diváků. Přišlo jich 2350. Studenti Zlínské univerzity mimo jiné vybrali peníze na dobročinný projekt Persipio a potvrdili svoji formu před akademickým mistrovstvím České republiky, kde bude koncem března a začátkem dubna bojovat o postup 16 týmů. První se hra kvalifikace, jsou 4 skupiny po 4 a z těch 16 týmů postupuje 8 do Prahy na mistrovství republiky. No, ale celoroční liga tady nefunguje, protože na to v současné době asi nejsou úplně prostředky, ale takové nejstabilnější mužstva v republice je vlastně jsme my jako UTB hockey tým a FTV z Univerzity Karlovy. Většina ostatních celků se dává dohromady až před samotnou kvalifikací. Jestli si tým UTB udrží svou kondici, na podzim patrně vrátí úder finské univerzitě Jyväskylä, se kterou v loni prohrál 4-7. V polovině února skončil příjem žádostí o inovační vouchery ve Zlínském kraji. O tuto formu podpory mají firmy stále zájem. Kraj totiž zaznamenal rekordní počet žadatelů. Spolupráci firem s odborníky z vysokých škol posilují inovační vouchery. Ty poskytuje také Zlínský kraj. V rámci druhé etapy financované Evropským fondem pro regionální rozvoj a z prostředků kraje se 15. února uzavřel příjem žádostí a jejich počet příjemně překvapil krajské pracovníky. O inovační vouchery má totiž zájem celkem 98 společností a to je rekordní počet žadatelů. K dispozici je tentokrát 6,7 milionů korun. Suma odevzdaných žádostí ale dosahuje téměř 14 milionů. Expertní hodnocení rozhodne, kdo peníze získá. O svém úspěchu či neúspěchu se firmy dozví v dubnu letošního roku. Pak můžou zahájit novou spolupráci na svých inovacích se 4 vysokými školami. Nejvíc chtějí podnikatelé spolupracovat s Univerzitou Tomáše Bati ve Zlíně. Další v pořadí je Vysoké učení technické v Brně, Mendlova univerzita a Vysoká škola Báňská, Technická univerzita Ostrava. Rušno bude především na Fakultě aplikované informatiky, Fakultě technologické a Centru polymerních systémů Zlínské vysoké školy. Hodně podnikatelů pak chce rozvíjet svůj potenciál také s Fakultou strojního inženýrství na Vysokém učení technickém v Brně. Inovační vouchery Zlínského kraje fungují tak, že si firma dohodne čerpání konkrétní služby od univerzity, která se pohybuje v rozmezí od 80 do téměř 200 tisíc. Po úspěšné realizaci bude její část ve výši 75% proplacená právě voucherem. Ten může dosáhnout 60 až 140 999 korun. Vzácnou návštěvu přivítali v neděli 3. března ve Valašském Meziříčí. Společný česko-izraelský projekt Chaverut přátelství osobně zahájil nejvyšší představitel české židovské obce zemský rabín Karol Sidon. Série programů věnovaných Izraeli se koná ve Valašském Meziříčí již po 9. Projekt Chaverut je zaměřený na židovství Izrael a na vazby, které má naše město s židovským osazenstvem, které tady žilo po několik staletí. Letošní program byl zahájen výstavou fotografií Libora Cabáka na téma židovské synagogy Moravy a Slezska. Vernisáže výstavy se zúčastnil vzácný host, zemský rabín Karol Efraim Sidon. To je prostě jako pozitivní věc, že vlastně jako existuje nějaký vztahy mezi místními lidmi a mezi židovskýma komunitama. Jeho přítomnost je pro nás velkou poctou, nejenom pro město, ale i pro ICEJ, které spolupracuje už delší dobu s židovským muzeem a s různými složkami židovské komunity. Již v průběhu vernisáže se uskutečnila malá autogramiáda. Poté nejvyšší duchovní představitel židovské obce v České republice uspořádal přednášku věnovanou významné postavě izraelských dějin rabi Akivovi. Česko-izraelský projekt organizuje Mezinárodní křesťanské velvyslanectví Jeruzalém za podpory mezříčské radnice. V rozpočtu města na tyto akce máme počítáno s finanční částkou, kterou přes kulturní zařízení vlastně na to věnujeme. Jinak samozřejmě v rámci spolupráce s ICEJ, tak je tam ten podíl i organizační.
Projekt Chaverut pokračuje 10. března setkáním s izraelským velvyslancem Jakobem Levem. Završením bude přednáška vojenského historika Jaromíra Vykoukala v neděli 17. března. Všechny akce se uskuteční v sále Mezříckého kulturního zařízení se začátkem v 16 hodin. To je pro tuto chvíli z krajského magazínu vše, milí diváci. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásný zbytek dne.